Sendivoli Exon. Pochází z rodiny, která má zakladatelku v plemenici Snow and Denises Delia Excellent 95. Ze stejné rodiny pocházejí bící Regan Crest Elton Darham, u kterého evidujeme celosvětově téměř 70 000 dojících dcer, EDG Rubicon, Sendivoli Sterling nebo Sendivoli Saloon. Sendivoli Exon je vyvážený plemeník bez slabých míst. Má již první dcery v produkci. Jeho předností jsou především líbivá vemena a funkční končetiny. Vemena očekáváme mělká, velmi dobře upnutá, s delšími struky a optimální vzdáleností zadních struků. Pozitivně budou hodnoceny široké zádě s optimálním úhlem sklonu. Ze znaků fitness jsou nejlépe hodnoceny zdravotní stav paznechtů a nízký výskyt ketóz.